Já jsem Aneška Hrůzová. Dobrý den, já jsem Aneška Hrůzová. Vedle mě sedí kapitán Amerika. A vedle mě sedí kapitán Amerika. A chci vás pozvat na 3 fantastické akce, prvně 26. A chcem vás pozvat na 3 fantastické akce, prvně 26.9.2014 v Nové Chmelnici. Výborně. Výborně. To se mi chválili, no. Jo, pardon. A pak jsou naše Samhain Festy 31.10. a 1.11. v Brně na... Kde? Na Melodce a v Praze v Exitu, kde kromě nás zahrajou Anteos z Rumunska, zahrajou tam Elanur z Maďarska a zahrajou tam Wolfarian z Brnečka a Starobrno. Takže ještě něco můžu říct? Takže já bych vás ráda pozvala na tyhle 3 akce, protože tam budu, nic jiného vás nemusí zajímat.